Tak děti, já tady pro vás mám na příští do učebnice, já jenom rozdám. Ano? Prosím, prosím, můžu je rozdát? Ano, jistě. Děkuju. A hned po rozdání si uklidte a budu mít přestávku. Zase nic nemá. Ach jo. Ach jo, to je nuda. Vy chcete něco dělat. A co? No, třeba si hrát na Piráty z Karibiku. Jo, jasně! Zapisujeme lodní deník. Jsem pan Gips. Já mám mořskou nemoc. Já jsem chobotnice v podpalubí. Já jsem slečna Elizabeth Svonová. Já jsem Racek. Já jsem uklízečka. Já jsem požralej kormidelník. A já jsem Jack Sparrow. Dobrý den, děti. Co má tohle znamenat? Takhle vypadá třída? Jdu pro paní ředitelku, všichni budete mít dvojky schování. Co teď? Andrejko, udělej něco. Všichni z vodě! Čaj, maj, ať je všechno, jak má být. Ještě věci. Paní kolegyně. Mně připadá, že je všechno. Jonáš je nohy dolů. A to je Jonáš Ondráček, to je obvyklá. Jinak mně připadá všechno v pořádku. To snad není možné. Paní kolegyně, vy jste přepracovaná. Budou prázdniny. Pojďme si teď dát kafíčko. Pojďme.